Alter Alfy, se kterým jsem nedávno experimentoval, opravoval, seřídil, dokončil. Tak mám teď právě připojený. Je tam položené pravítko, o které se bude opírat papír, osazené pero Centropen s malou zátěží. Tohle je pytlík hřebíků, který tlumí poskakování pera. Plotr mám připojený k ZX Spectru, k interfejzu UPI, a právě teď je na něm spuštěné ruční ovládání. Používám program, který je umístěný v řádku 0 a za příkazem REM v komentáři. Ten program se ovládá tak, že se na adrese 23760 inicializuje, tím se nastaví port a pravděpodobně i výchozí parametry tisku. 23763 se spustí ruční ovládání, 23766 se spustí tisk. Já jsem si připravil obrázek. Nejprve podložím pero, abych si nečmaral po papíru, když nechci. Měl jsem si připravit něco lepšího na podložení. Tak, zkusíme ruční ovládání znovu. 23763. OK. Teď vložím papír. Papír je potřeba vložit pokud možno kolmo. Pokud možno tak, aby se ani náznakem nezdvihal, protože když se bude zdvihat, tak bude pero čmárat, kde nechci. Párkrát s tím papírem popojuju před a vzad, čímž se v něm vytlačí trasa válečku a je pak šance, že se nebude zdvíhat. A zároveň si to pojistím plochým plechovým pravítkem. To je položeno před perem na ostři a zajišťuje, že tady na té liště je papír perfektně plochý a nezdvíhá se. Takže teď mohu přiložit pero. Pero je nad papírem opravdu nepatrně. Tak na tloušťku dvou papírů. Protože zdvih pera je velmi nízký. Tak. Mám připravený obrázek Bomjack. Nechám zároveň koukat větrák na motory, protože když se plotr používá 2-3 hodiny v kuse, tak mají tendenci se trochu zahřívat. Nechci riskovat. Tak, pouk 23769 a 23770 určují delay, zpoždění pro šířku výšku, pro pohyb pera a pro pohyb papíru. A výchozí hodnota je tuším 10, nejsem si jistý, nějak tak, 20 se mi osvědčila. Date vypíše čas a datum, pak bychom mohli načíst obrázek, stále pohybujeme papírem, takže vypneme ruční režim. Takže co, na řádku 4. Chceme pauze 0. Vymazat barvy, abychom viděli, co se bude opravdu tisknout. Takže co chceme?
vlastně pouze 0 cen, abychom viděli chviličku, jaký tam byl datum. Tak, go to 2. OK, 17.7. Načtem obrázek, teď se vymazávají barvy. Trvá pár sekund, vzhledem k celkové době tisku, to je zpoždění zanedbatelné. A teď už se maluje na papír. Plotr při tisku simuluje jednojehličkovou tiskárnu. A teď je čas se podívat, jestli nešourá hrotem, kde nemá. A jestli tím pádem kresbu neskazí. Zatím to vypadá nadějně, obrázek se tvoří. Vrátíme se zpět, až bude většina vytištěná a budeme se blížit k úplnému konci. Odběr plotru během tisku se pohybuje zhruba okolo 1 ampéry. Napájení 9 V. Kreslení se blíží ke konci, ale bohužel se máme dokreslit fixa do Shell-Ingost. Takže sice změřím, jak dlouho kresba trvala, ale bohužel nebudu mít hezkou kresbu na papíře. Zbývají poslední 2 nebo 3 mikrořádky. Jestli se nemýlím, kresba začala v 17.07. Pamatuju si to, doufám, správně. Tak kolik ještě? 18.12. Něco málo přes hodinu. Něco málo přes hodinu na 192 mikrořádků obrazovky ZX Spectra. No, nepatří to mezi nejrychlejší tiskárny